hoří, hoří, hoří hodně, špická hospoda, hrbatý hroze. Hostinský rubež víká hruzou, honí hasiče, hupuje, hocekuje, uláka haste, onem hybaj hovada. Hasiči hovno hasí, hledají hlavní hydrat. Hoří holubník, hnojiště hustenina, hudebníkům housle, harfy, harmonika, hašiš. Hoří husické alapadny, hoří historické, hebrejské jeroglyfy. Hoří hektolitry hangovaného Hennessy, hoří Rubešova hnědá Honda. Ilfe, Jufe, Aleka, hysterický headlinovec Havránek. Hoří Hatě, Krenus, Himmel, Hergot, Užajzle. To vešpický hokejistu ho hobitě hákuje holemi. Hoří Herna, hoří Hubertu, si honosné haveloky. Hoří Řívy, Hukulských, Řepců, Handlíře, Lasy. Handicapovaným hoří hrby. Hoří hojby Hukulských, Řepců, Handlíře, Lasy. Handicapovaným hoří hrby. Hoří holínky, hospodáře, Hanáka, humus. Hormonální hybrid, homosexuál, horáček, mladí hubici, hasičské hadice, hýš kemi. Hinduš tahyř, dotizuje ho donínský horizont. Hurá hydrometeority, alucinace, hoří hasiči, horečně hledaný hlavní hydrat. Hospoda hořela hodinu, hotovo, Hiroshima drr. Hořeniště haný, hustá mamla, hostinský hrubej, žloubý hroby, jeny hodují.